Dopravu v Česku od rána komplikují přívaly sněhu a silný vítr. Po celé republice se staly desítky nehod. Na zasněžených silnicích bouraly i linkové autobusy. Společná tisková konference dvou premiérů zaujala nejen tím, že Andrej Babiš a Petr Fiala orodovali za společný cíl, kterým je rychlé očkování, ale záběry z jejich setkání nabídly i několik detailů, které mohly na první pohled zůstat skryté. Pražská plynárenská oznámila zvýšení ceny plynu o 7,3%. Důvodem je nepříznivý vývoj ceny této komodity na velkoobchodních trzích. Nový ceník vstoupí v platnost 31. prosince. Českým tenisem hýbe skandál. Lukáš Rosol podle tenisového svazu odmítl reprezentovat Českou republiku na Davis Cupu v Innsbrucku. Údajně chtěl víc peněz, a to i přesto, že podle šéfa svazu kaderky mu jako náhradníkovi nabídli dokonce víc, než museli. A my se teď živě podíváme na Liberecko, kde je náš reportér Ivan Berka. Hezký večer, Ivane. Tak jaká je u vás aktuální situace a na co se mají lidé připravit v následujících hodinách? Loni u nás rakovině podlehlo okolo 27 tisíc lidí. Podle onkologů, kteří se dnes zúčastnili odborné konference v Praze, by ale v budoucnu na některé typy tohoto onemocnění mohl být funkční lék.